Tak a máme to domalovaný. Ahoj. Tak děti, a teď budeme zpívat. Tak je, to jsme zpívali. Jedna, dvě, Honza jde. No, holka modrouka taky. Skákal pes přes oves. Utíkej, Káčo, utíkej, to taky. Co pak je to ta oves? Co pak je to tadyhle? Aha. Tady je kočka leze dírou. Ano. A tady je krásný obrazek. Děti, pozor, pozor, dívejte se, co pak je to za písničku. Pec nám spadla. Tak všecko, všecko tady máme, co tady dělají ty míče. Co to tady je? Zelí. Jo, zelí máme, košík máme. Počkejte, to je jedna písnička. Nemáme naninku. Tak pozor, pozor. Tady uděláme takhle naninku. Naninko. Naninko. Už je tady. Teď ještě nemáme toho rošťáka. Pepička. Pepičke. Pepiče. Já jsem Pepík. Ty jsi Pepík. Ty jsi Pepíček. Tak tam máme všecko. Máme... Ještě nám chybí lupení. Lupení. Nemáme tady... Teď jsem ho maloval. Tady je lupení. Sláva, tak víte co? Můžeme začít. Hm? Šla naninka do zelí. Do zelí, do zelí. Šla naninka do zelí. Do zelíčka. Natrhala lupení. Natrhala lupení, lupeníčka. No výborně, to nám to velice krásně šlo. A nyní potřebujeme Pepíčka. Přišel na ní Pepíček, rošlapalý košíček. Ty, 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 ty to budeš platiti. No to bylo pěkné, to bylo velice pěkné. Co kdybychom si zaspívali písničku ještě jednou, ano? Ano! Jenže já mám vážné obavy, pane malíři, že Pepíček zase něco provede. Nešlo by to zahrát a zaspívat bez Pepíčka? Nešlo, nešlo, nešlo. Ach jo, mám já to ale trápení. Jen se neboj, tentokrát nedám košíček z ruky. Tak žádné dohadování, žádné dohadování. My si tu písničku zaspíváme ještě jednou. Všichni na svá místa, pozor, začínáme. Šla naninka do zelí, do zelí, do zelí. Šla naninka do zelí, do zelíčka. Natrhala lupení, lupení, lupení. Natrhala lupení, lupeníčka. Přišel na ní Pepíček, rošlapalý košíček. Ty, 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 ty to budeš platit. Ale naninko, naninko, jen se na Pepíčka nezlob. On totiž za nic nemůže. No, on to zpíval tak a hrál, jak je to napsaný. No ale, naninko, my jsme si na klukovskou čest slíbili, že si tě udobříme. A jak? No, nechte se překvapit. Šla naninka do zelí, do zelí. Přišel na ní Pepíček, rošlapalý košíček. Ty, ty, ty,